máš dneska asi hlavně důležitý 3 body. Přesně tak, získali jsme 3 body, bylo to těžké utkání, ale jsme za to rádi, vyhráli jsme, takže jsme pořád ve hře. Co říct k tomu výkonu? Bylo to už podle vašich představ, nebo tam ještě něco chybělo? Tak já myslím, že to bylo zase lepší, měli jsme tam ještě víc šancí, dá se říct, že Olomouc jsme téměř do ničeho nepouštili, možná v druhém poločase tam měli nějaké náznaky, ale myslím si, že jsme hráli nejhorší, jsme hráli dobře. Nastoupil na postup pravýho obránce, tak jak vám to sedí? Tak já jsem říkal, já jsem rád, že hraju, už jsem tam hrával, zvykám si samozřejmě, ale jsem rád, že hraju a doufám, že trenéři jsou spokojení. Kdo dneska třeba s Olomoucem, co vám dělal největší problém vzadu, kdybyste to měl říct z postu teda obránce? Já myslím, že jsme Olomouc celkem eliminovali, takže že by nám tam někdo dělal nějaký výrazný problém, si nemyslím. Jaký budete mít zítra program? Budete sledovat Liberec? Jo, tak teďka si počkáme na Liberec, no. Někdy si klopitne. Určitě si přejeme, že by mohl ztratit body a věříme v to. Tomáši Řepkovi nebudete volat, nebo někdo z kluků neříkal, nějaká motivace tam nebude? Tak já jsem ho nezažil, takže já mu asi určitě volat nebudu, ale jestli kluci, vůbec nevím, nebavili jsme se zatím. Tomáši, ve středu si střihnete repete s Olomoucí ve finále, bude to třeba těžší, že už ta se bude moci lépe na vás připravit? Já myslím, že určitě to bude těžší, nemyslím si, že by se nějak lépe připravila, známe se samozřejmě, takže, ale očekávám od toho těžší zápas. No, došlo k takové podobné situaci už před Libercem, tak jste měli takové zvláštní předzápasové soustředění a Liberec jste převálcovali, teď něco podobného s Olomoucí, co s vámi trenéři provádí na to předzápasové soustředění? Tak já myslím, že to je tajemství. Až takhle? Ne, dělám si samozřejmě srandu, tak je to prostě soustředění, jsme tam uzavření, soustředíme se na zápas. Nebojíte se, že vám to zůstane? Že furt budete na soustředění, to by se vám moc nelíbilo? Tak kdybychom tak vyhrávali každý zápas, tak by se nám to asi líbilo. Myslíte tak si, že to pomáhá teda, protože jste vyhráli už v Liberci předtím? Tak to se takhle říká, jako já nevím, jestli nám to přímo tohle pomohlo. Může to tak teďka vypadat, kdybychom nechodili na hotel nikdy a vyhrávali, tak taky se každý bude ptát, takže takhle těžko říct, jestli je to tím nebo ne. A nevyptávají se třeba partnerky, že vás často nevidí? Moc se jim to nelíbí, no, ale nic s tím nedělají. Jste vlastně prožíval zápas proti svému bývalému klubu? Nebyl jste trošku nervózní? Musím říct, že jsem byl, nevím jestli nervózní, ale takový natěšený. Moc jsem se na ten zápas těšil. Jak jsem říkal, bylo to pro mě výjimečnější utkání než jiný, a takže spíš takový natěšení. Fanoušci Sigmy vás ale úplně nepřijali skvěle. No, tak je to asi jejich názor. No, to musím říct. Samozřejmě, tak důležitý vítězství. Byl to ubojovaný zápas, protože nebyli jsme schopni vlastně dát druhou branku, což by nám hodně pomohlo, takže jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězného konce. Jak se vám hrálo s vaším jmenovcem? Tak už jsem to několikrát říkal, zkušený stoper, stejně jako ostatní Zápo a Jedle, a vedle nich je radost hrát a tím je to kurioznější, že je to můj jmenovec. Překvapilo vás třeba, že nenastoupil Jirka Jarošík? Abych řekl pravdu, tak moc jsem to nečekal, ale neřeším to, jestli je to místo Zápy, místo Jarošíka, místo kohokoliv, prostě se tam střídáme a hlavně, že jsme udrželi nulu a že jsme vyhráli. Co to vítězství znamená ve hře o titul? Dostali jsme se teďka na 1 bod a budeme zítra držet palce Řepovi. Samozřejmě pořád věříme v titul a uvidíme, jak se to celý vyvrbí, a myslím si, že když vyhráme zbytek zápasu, tak s tím ještě můžeme hodně zamíchat. Jaká motivace pro Tomáše Řepku ze strany spartianské kabiny bude třeba? Tak já si myslím, že staří se o to postarají, nějaký telefonáty, a on je Spartan, to je vidět, jak tady pokřiky od nich, tak on sám prostě je Spartan, takže já si myslím, že od něj ta motivace taky bude velká. Pomohlo ti hodně v zápase pozbuzování od Ericha při nějakých situacích, kdy si ti jakoby třeba nepadla rozehrávka, od Ripovi to tam bylo jedno? Jo, tak samozřejmě o to je, já jsem mladý hráč, ty chyby se stávají a o to jsou ostatní, aby mě podrželi a abych nějak nespadl na mysli, a jsem rád, že jsme to takhle dokázali uhrát. Sparta po druhý zvojila
dvoudenní jako soustředění, jak se vám to líbí? Vlastně přinesl to úspěch před Libercem i teď, ale jako kdyby to mělo být před každým zápasem? Tak před každým zápasem, to já nevím, to je spíš na trenérech. Jak říkáte, přineslo to dvakrát úspěch a jsme za to rádi. My to spíš vnímáme jako určitou motivaci zase prostě vyhrát, soustředit se na ten zápas o den víc a zaměřit se, více se tam tomu věnujeme, máme tam videa, více taktiky, více pohovorů, ale teďka jsme byli za Prahou, takže tam byl takový klídek na vesnici, diváci přišli, takže to bylo takový pohodový.